där. Co jsi dělal, Brno? Někdo někomu zavolat? Někdo někomu zavolat? A nevím, jestli někdo oblíc, aby jsme vyrazili? Yeah.
Jak jsem dával fotku lidí jako prasata. Soundcheck, 1, 2, 3, soundcheck. Vy to vejš, puty, tam to dále těsně po ten vraz, takže tady to vejš. 666, soundcheck, hej, hej. Do you think you me? What do you think me? Tak hlavně, aby to pomozlo. Jo, mám dávat tu chlu.
odmítl podepsat kartu.